Dobrý den. Nacházíme se ve Frýdku Místku, kde před několika lety vzniklo toto velmi příjemné místo nesoucí název Sady Smetany. Nachází se zde venkovní jeviště, dětské hřiště, tenisové kurty, škola i školka, restaurace Sokolovna nebo třeba divadlo Čtyřlístek, kde svá představení hrají moji kamarádi z divadla Šmíry. A proč vám to říkám? Protože právě nedaleko odsud můžete bydlet i vy.